jak to vypadá? Vypadá to tak, že 12 lidí si vleze na jednu pachetici, vemou k sobě kněze a když se vůle boží vyrazí na moře. Je to docela zajímavý. Já jsem jezdil už asi 14 let jezdím teda na moři a jednou v noci mě Duch Svatý jako nějak navštívil a řekl, že to mám dělat. Takže jsem se pozval jednomu knězi, jestli by do toho šel a víceméně v dnešní době už asi nějakých možná 500-600 lidí už to absolvovalo a ty ohlasy jsou takový, že ty lidi se vracejí a na tom moři je zajímavý, že máte čas jednak na sebe navzájem, máte čas na Boha a další taková velká deviza je to, že vy vlastně to nemáte ve svých rukách. Jo? Když jste tady někde doma v Praze, tak vlastně toho Boha moc nepotřebujete, ale na tom moři, když se udělají trošku mráčky, vlnky, tak už ty lidi už ty tak jistý nejsou. Takže já bych vás chtěl pozvat na jaře, teďkon jedeme několik lodí. Tam nahoře na nástěnce je takovýhle nenápadný letáček, kde si můžete utrhnout telefonní číslo, e-mail a je tam webové stránky. Takže pokud byste chtěli, pokud by vás to zaujalo, tak jste vítaní na naší loď. A 17. května jede řecko-katolický kněz, který tam bude mít takový zajímavý program, bude tam něco o psaní ikon, trošku něco o řecko-katolické tradici, s tím, že tam budou klasický mše svatý na lodi nebo někde na ostrově, když se zastaví, může tam být nějaká adorace, může tam být nějaký povídání, nějaký silencium a mezi tím se bude plout a uvidíme, co z toho bude. Takže jste vítaný, kdybyste měli nějaký dotazy nebo něco, je tam kontakt na nás, takže můžete se nějak nás kontaktovat a jste zvaný. Tak děkujeme za pozvání, děkujeme. Nahoře to uvidíte na nástěnce a já bych vás teďka pozval, protože začínáme nový semestr. Tak bych vás chtěl trošičku aspoň navnadit na to, co nás tento semestr čeká. Máme tady spoustu zajímavých hostů. Mezi nimi například příště bude pan doktor Leo Pavlář, židovský ve 21. století, přijde k nám pan Grigar, přijde tady Václav Cílek a spoustu dalšího, najdete si to na webu. A nejméně zajímavým hostem dnešního večera bude pan doktor Blaže, který bude mít dnes večer téma mnohem závažnější, bude to vlastně částečně o Malachovi, jmenuje se to Živé pochodně. A já bych tady tímhle tím už předal slovo našemu dnešnímu přednášejícímu a vám bych poděkoval, že jste přišli. Prosím. Hezký večer, já moc děkuju za pozvání, které se velmi vážím. Už jenom pro to místo, které je myslím mimořádné, nejenom tím, že se nacházíme v krásném prostředí, ale já jsem často četl různé vyšetřovací spisy, výslechy, které byly pořízeny pouze několik desítek metrů tady od toho místa v Bartolomejské ulici, kde byla v 50. letech i v následujících desetiletích vyšetřovna státní bezpečnosti. V těch prostorech byly vyslýchány třeba bratři Mašínové, celá řada dalších lidí. Zejména v 50. letech se tam děly otřesné věci. Bylo to vlastně takové první místo, kam byli vozeni lidé po zatčení. A tam vlastně také zažívali první výslechy. Takže pro mě tady to místo si myslím je velmi takové významné a jsem moc vlastně rád, že po těch desetiletích ta vyšetřovna státní bezpečnosti dávno zmizela, ten kostel, který tady byl samozřejmě dávno před tou státní bezpečností, funguje dál účelům, který má. To téma, kterým jsem byl osloven, nebo jsme se domluvili, že tu přednášku budu mít, já se s dovolením posadím, že budu trochu ovládat ten notebook, tak je vlastně téma, které si myslím, může být pro některé z vás určitě provokativní, určitě k tomu dojde řeč.
Je to téma, které se bezprostředně dotýká smyslu lidského života. Je to téma, které se týká konce lidského života, toho, do jaké míry může člověk hovořit za druhé, do jaké míry může svůj životní osud obětovat za druhé lidi, do jaké míry je vlastně vůbec oprávněn tady k tomu kroku. A je to téma, které si myslím je velmi, velmi tedy díky tomu, že se dotýká těch základních otázek lidského života, samozřejmě velmi provokativní nebo velmi diskutované, a nejenom v římskokatolické církvi, ale i v jiných náboženstvích. Je to téma, které je relativně nové, přestože v Indii najdeme tradici sebeupalování, která sahá hluboko do minulosti. Možná jste slyšeli o termínu sátý, což je termín, který označuje sebeupálení vdovy po té, co zemře manžel, což byla vlastně praxe, která trvala až do 30. let 19. století a byla velmi častá v Indii. Během jednoho roku takových případů bylo několik set zaznamenáno a tady ta praxe, která byla typická právě pro to indické prostředí, skončila vlastně teprve zásahem anglické koloniální správy, která s velkými problémy vlastně prosadila zákaz tady té praxe. Můžeme najít tu tradice v čínském buddhismu, ty principy určitého duchovního sebezdokonalování i formou vlastně sebezničení. Tady ten zdánlivý paradox můžeme najít v několika příbězích, které sahají také hluboko do minulosti, do 5. století, pokud přijmeme, budeme používat křesťanský kalendář. A můžeme najít ty případy i třeba mezi zvláštními tradicemi jedné pravoslavné sekty, kdy to sebeupalování také vlastně z náboženských důvodů se tam objevovalo už vlastně na sklonku středověku. O tom já moc mluvit nechci, to jsou vlastně tradice, které bývají často zdůrazňovány, když se hovoří o dějinách sebeupalování jako nějaké formy radikálního politického protestu, ale v podstatě jsou to, myslím, tradice, které neměly větší váhu, než vlastně spíš jako tradice, které spolu určovaly přijetí tady toho způsobu protestu v té dané společnosti a v dané kultuře. Ten zásadní přelom souvisí ovšem s moderními dějinami. Na rozdíl od různých forem protestů, které se třeba těžko datují, tak tady v tom případě můžeme mluvit o konkrétním případu. Je to rok 1963, kdy na jedné rušné křižovatce v Saigonu se zapálil jeden z nejvíce respektovaných představitelů mahájánového buddhismu, mnich, který měl více než 60 let a který vlastně tímto šokujícím způsobem nabídl svůj život ve prospěch té buddhistické komunity po poměrně dlouhé debatě, která údajně trvala 3 dny, bylo rozhodnuto, že bude přijata jeho nabídka zapálit se a vytvořit vlastně šokující událost, která prostřednictvím západních novinářů pomůže snad z pohledu těch protestujících mnichů zlepšit náboženský útisk, který oni cítili. Ta situace, která v červnu 1963 panovala v tom loutkovém státě, který byl podporován zejména Spojenými státy americkými, byla velmi, velmi nestabilní. V čele stál prezident, který byl katolík mimochodem, který měl
bohužel bych řekl sklon prosazovat nepopulární kroky velmi radikálním způsobem a ta politická nestabilita, která souvisela i s rostoucím komunistickým hnutím, vedla k tomu, že nakonec vyvrcholila v sérii uličních demonstrací, při kterých byli zabiti lidé, ty demonstranti. Buddhisté hledali odpověď, vlastně, jakým způsobem donutit vládu k ústupkům, tu centrální vládu, a nakonec vlastně přišlo k tomu, že ten konkrétní mnich se zapálil 11. června 1963, 660-letý Chit Kwang Duk, významný představitel Mahajánového buddhismu, na té křižovatce. Ten akt byl vlastně úplně odlišný od toho způsobu, který potom zvolil Jan Palach. Jednalo se vlastně skutečně o rituální odchod ze života, kdy ten člověk, kdy nejdříve byla slavnost v pagodě, odkud šel průvod několika set osob na tu křižovatku, kde už byli pozváni západní novináři, kteří měli k dispozici pouze informace, že se tam odehraje něco významného. Měli si přinést fotoaparáty a přijelo tam auto, já vám ukážu, jak to vypadalo. Protože ta událost byla velmi dobře vlastně zmapována, což bylo cílem. Tady vidíte vlastně ten automobil modrý v pozadí, kterým přijel ten mnich, a poté, co vysedl z toho automobilu, tak usedl do lotosového sedu a nechal se polít benzínem, odříkal jeden z posvátných textů buddhistických a zapálil se vlastně za přihlížení obrovského davu lidí. Američtí novináři, kteří byli přítomni, vlastně ten jeho čin zaznamenali, ta fotografie oblétla celý svět a stala se vlastně takovým průlomovou událostí, neboť vlastně založila určitou tradici, ke které se různým způsobem potom vztahovali lidé, často z velmi odlišných kulturních prostředí. Ty kulturní přenosy byly skutečně velmi pestré, když v roce 2002 publikoval jeden anglický sociolog velmi takovou rozsáhlou studii o sebeupalování jako té radikální formě politického protestu, tak došel k číslu 800 až 3000 případů od roku 63 do roku 2002. On vycházel velkých anglofonních deníků, jako byl The New York Times a podobně. Měl k dispozici ovšem také různé archívy velkých tiskových agentur a snažil se vždycky u těch jednotlivých případů nevycházet pouze z jedné zprávy, ale měl tam určitý takový, bych řekl, jako metodologický princip, že tam musely být ty jednotlivé případy ověřeny z několika zdrojů. Už jenom z toho počtu 800 až 2000 případů do roku 2002, podle mého názoru, to ještě stoupá. Připomenu jenom, že za poslední 3 roky v Tibetu a v Indii se zapálilo zhruba asi 130 osob, které protestovali proti čínské okupaci Tibetu jenom za poslední 3 roky. A to jsou případy, které jsou zdokumentované. Samozřejmě je možné, že těch případů bylo víc. Připomenu případy, které se odehrály
v severní Africe, zejména v Tunisku a v Egyptě během takzvaného pražského arabského jara. Případy, které se odehrály nedávno v Bulharsku, tak dojdeme skutečně, já si myslím, k číslu, které je někde okolo 3000 případů, které bychom mohli označit za politicky motivované případy, kde je jasná motivace, která nesouvisí s nějakým psychickým onemocněním, se snahou odejít ze života z nějakých důvodů, které nesouvisí s politickou motivací. Je to samozřejmě velmi těžké nějakým způsobem odlišit často ty případy a každopádně si myslím, že skutečně už jde o několik tisíc případů. Jenom málo které ty případy byly tak zásadní, že výrazně ovlivnily historické události. Byly to vždycky případy, které se odehrály v obdobích velkých politických krizí, případy, kdy docházelo k velkým sociálním, kulturním nebo náboženským národnostním otřesům té dané země nebo regionu. A ve všech případech se vždycky jednalo vlastně o neznámé jednotlivce, kteří do té doby neměli v podstatě téměř s výjimkou tady právě toho prvního zakladatelského případu nějaké významnější postavení v rámci té komunity, což je docela zajímavá okolnost. Ten zakladatelský čin, pokud to takhle můžeme říct, vyvolal skutečně obrovskou reakci i v prostředí, kde bychom to nečekali. Jedním z těch prostředí byly komunistické režimy. Já jsem schválně popisoval tu motivaci toho mnicha, která nesouvisela přímo, bych řekl, s nějakým americkým vmyšováním v té dané zemi. Skutečně to byl protest proti té místní centrální vládě. A teprve vlastně postupem času začaly ty případy být čím dál tím více spojovány s válkou ve Vietnamu. Ty případy se začaly objevovat také ve Spojených státech amerických. Ten nejznámější případ byl případ Normana Morrisona, který se zapálil 2. listopadu 1965, to znamená přibližně 2,5 roku po tom vietnamském buddhistovi. Jeho čin byl velmi, velmi reflektován v komunistických zemích nebo v zemích, kde vládla komunistická strana, včetně Československa. Ten důvod byl jasný, ten případ byl vykreslován jako příklad odporu amerického lidu v uvozovkách proti vměšování se do záležitostí ve Vietnamu, protest proti vietnamské válce. Když se podíváte na ten protest, tak vlastně zjistíte, že je velmi nejasný. Ten Norman Morrison odjel s malou dcerkou do Pentagonu, kde se zapálil nedaleko kanceláře tehdejšího ministra obrany McNamary, jedné z významných postav právě v té probíhající vietnamské válce. Rozloučil se ráno s manželkou ten muž, který se zapálil, a v podstatě by se dalo říct, že po sobě nezanechal nějaký významný poselství nebo nějaký jasný rozhodnutí, jako to bylo třeba u toho Vietnamce. To bylo naprosto jasné, proč to udělal. Ten Vietnamec interpretoval ten svůj čin jako čin, který má pohnout srdcem nepřátel, čin, který má otřást lidským životem natolik vlastně, aby se probudil ten konkrétní člověk a začal vlastně jednat jiným způsobem. Ten čin toho Normana Morrisona byl nicméně velmi, bych řekl,
velmi debatován nebo diskutován v americkém tisku a odsaď se dostávaly ty zprávy potom do komunistických médií a následně vlastně inspiroval další osoby, které se stejně jako on tedy tímto způsobem snažili zastavit vietnamskou válku nebo účast Spojených států amerických armády v té válce. Ten jeho čin byl skutečně velmi, velmi frekventován, stejně jako řada dalších činů, které se odehrávaly zhruba ve stejné době ve Vietnamu. Tam byla druhá vlna tady těch já bych řekl sebevražedných, nebojím se toho slova, činů, které vedly bych řekl k jednoznačnému spojování tady té formy toho činu, toho protestu s válkou ve Vietnamu. Jan Palach je vlastně dalším takovým třetím okruhem, bych řekl, který se objevuje v roce 1969. Ve skutečnosti teprve vlastně poměrně v nedávné době, v posledních 25 letech, se ukazuje, že okupace Československa a následné události, které se odehrávaly nejenom v Československu, ale v celém sovětském bloku, tak dali vlastně, nebo vyvolali několik podobných činů. Že to sebeupalování se neodehrálo pouze v Československu v lednu 1969 a v těch následujících měsících, ale že Jan Palach měl dokonce své předchůdce. Kdybychom si pustili záběr, který byl natočen 8. září 1968 ve Varšavě na stadionu, kde bylo 100 000 lidí. Ten muž, který tam hoří, se jmenoval Richard Čivěc a zapálil se na protest proti účasti polských jednotek nebo jednotek Polské lidové republiky, abychom mluvili přesně, na okupaci v Československu. Byl to 59-letý účetní otec 5 dětí, který pocházel nebo žil v Přemyšli, v malém městečku na jihovýchodě Polska. A když přišel rok 1968, který byl velmi bouřlivý nejenom v Československu, ale také v Polsku. Možná někteří znáte ty události, které byly spojené především se studentským hnutím. Ten polský mařec, březen 1968, byl velmi, bych řekl, nevýbíravými prostředky na těch studentských, nebo ty studentské protesty byly nevýbíravým způsobem potlačeny a vedli tady ten pohyb vedl k nástupu konzervativních sil v polské komunistické straně, které provedly antisemitsky motivované čistky pod heslem boje se sionismem a vedli vlastně k takovému konzervativnímu pohybu i v té polské společnosti. Vladislav Gomulka, tehdejší první tajemník Polské sjednocené dělnické strany, byl jedním z nejradikálnějších kritiků Pražského jara a patřil vlastně s Erichem Honeckerem, teda s Walterem Ulbrichtem, omlouvám se, Honecker nastoupil po Ulbrichtovi, k takovým nejbližším spojencům, bych řekl, těch jestřábů v sovětském vedení. Tady ten účetní, který za války působil jako voják podzemní armády, což vlastně nebylo v Polsku nějak výjimečné. Ta armia krajová byla velmi početná. Se hlásil celý život k velmi konzervativním hodnotám. Byl to katolík, který obdivoval Józefa Piłsudskiego, polského autoritativního vůdce z 20. a 30. let. Jednoho z mužů, kteří se zasloužili o obnovení polského státu, polské státnosti, který současně ovšem nesl sebou velmi konzervativní program, takový křesťansko-sociální, s určitými, bych řekl, velmi razantními autoritativními rysy, které připomínaly fašistický režim v Itálii. Byť si myslím, že to byly spíš náznaky ve srovnání s Mussoliniho režimem. Byl to proud, který byl výrazně národovecký a tady ten
Tady ten případ 59-letého účetního Richarda Šivce ukazuje, že vlastně ta forma mohla být použita u lidí, kteří měli naprosto odlišné náboženské nebo politické vize, zastávali různé nebo měli různé představy o uspořádání společnosti. Richard Šivec, bych řekl, že v roce 1968 se dostal do takového zvláštního stavu vytržení. To si myslím, že je poměrně typické pro řadu těch případů, kdy ty lidi se dostávají do takového stavu, který jeho přítel nazval idea fix, takovou fixní ideou, že ten čin vlastně vyvolá nějaký velký zlom ve společnosti, že vyvolá nějaké povstání nebo prostě stane se nějakým zásadním zlomem. Ten Richard Šivec, my úplně neznáme okolnosti toho jeho činu, zůstala zachovaná úzká složka, já jsem o jeho případu napsal knížku, která bohužel musela, nebo jsem vycházel bohužel z poměrně malého okruhu pramenů, byť jsem se dostal k rodinnému archívu a rodina byla velmi ochotná, tak se zachovalo poměrně málo dokumentů z tehdejšího vyšetřování. Tajná policie v zemi, která byla na rozdíl od pražského jara velmi konzervativní, se snažila vlastně všechny informace o tom činu potlačit, což se jí podařilo téměř dokonale. Je to i zvláštní případ, kdy 100 000 lidí kouká na hořícího muže a vlastně není schopno nějakým způsobem se pohnout k nějakému činu. Ukazuje to taky na to, že ten šokující čin vlastně nebyl pro to evropské prostředí a pro katolické Polsko, byť v komunistickém režimu stále ještě výrazně religiózní, přijatelný. Ten jeho čin my můžeme doložit ze vzpomínek jeho přátel. On sám nahrál velmi zajímavou nahrávku, kterou chtěl poslat do svobodné Evropy, kde měla být vysílána zpětně do Polska. Měl asi takovou představu, že vlastně ten čin se stane takovým iniciačním momentem. To se nezdařilo, ten jeho přítel, který měl poslat tu nahrávku, dostal strach a poslal ji vlastně teprve, když se dozvěděl o činu Jana Palacha, který se odehrál o několik měsíců později. Richard Šivec samotný si vybral vlastně tribunu, která, jak jste viděli ten stadion, byla přímo naproti tribuně, na kterém sedělo nejvyšší státní a stranické vedení Polské lidové republiky. Byl tam jak Józef Gomulka, ten první tajemník Polské sjednocené dělnické strany, taky Józef Cyrankiewicz, což byl předseda Polské lidové republiky, vlády Polské lidové republiky. Byla tam celá řada západních novinářů, diplomatů, nebyli tam jenom novináři ze socialistických zemích, jak se tehdy nazývaly ty komunistické režimy nebo státy. A je zajímavé, že svobodná Evropa se přesto dozvěděla, že se ten čin odehrál. Nedozvěděla se to tedy od toho přítele Richarda Šivce, ale dozvěděla se to od tajného zdroje, který já jsem vlastně nedokázal rozklíčovat. Josef Novak Jožoranský byl ředitel polského vysílání Rádia Svobodné Evropy a on o tom napsal takový článek, už nežije tedy, a v tom článku říkal, že to byl zdroj z nejvyšších pater polské komunistické strany, což je možné, skutečně řada Poláků spolupracovala nejenom s Rádiem Svobodná Evropa, ale i se západními tajnými službami. Teď běží v Polsku velmi zajímavý článek o plukovníku Kuklinským, jednomu z nejvyšších generálů, nebo ne generálů, on byl plukovník polské lidové armády, který vlastně začal spolupracovat s americkou tajnou službou a CIA a předával jí veškerou dokumentaci, která se týkala situace nejenom v polské armádě, lidové armádě, ale i ve Varšavské smlouvě. A to bylo situaci na počátku 80. let, potom byl stažen do Ameriky, vlastně oni ho dokázali vyvést ze země a ten film celovečerní, který teď běží, tak ukazuje, že řada lidí v těch komunistických strukturách nenáviděla ten režim natolik, že byli schopni ho ničit nebo spolupracovat i s
těmi tajnými službami. Takže je možné, že skutečně se jedná o nějaký zdroj z nejvyšších pater, možná někoho, kdo to přímo viděl. Ale oni se snažili vlastně ověřit si tady tu informaci, která byla z tajného zdroje u západních diplomatů, novinářů, a nikdo nebyl schopný to potvrdit. Přitom jich tam bylo obrovské množství, nikdo z ambasády prostě americké nebyl schopen říct, že se to stalo. Přesto je tam ty lidi byli, protože skutečně oni tam chodili jenom proto, aby monitorovali tu situaci. Richard Čivěc zemřel po několika dnech v nemocnici, kde byl naprosto izolován. Ještě se viděl se svojí manželkou, s kterou měl 5 dětí, které vlastně bylo řečeno, že se stala tragická nehoda. Ona sama vnímala ten čin velmi negativně a teprve vlastně, bych řekl, postupně začala nalézat v tom činu nějaký smysl. Myslím si, že se smířila s tím činem teprve v situaci, kdy se o ten čin začal zajímat polský režisér Maciej Drgas, jeden z nejlepších dokumentaristů polských, který natočil vlastně po letech o tom protestu filmový dokument a rozhlasovou takovou reportáž. Ten filmový dokument byl oceněn jednou z nejvyšších cen, kterou může získat dokumentární film. On využil pouze 7-sekundový záběr, který v té době nalezl ve filmové kronice, dostal se k dokumentům tajné policie, získal svědectví rodiny a dal vlastně smysl činu, který byl zapomenut, o kterém se vůbec nemluvilo a který vlastně byl neznámý. Takže některé ty činy vlastně jakoby působí teprve s odstupem a stávají se spíše nějakým morálním příběhem, nějakou bych řekl, nějakým mementem, ke kterému potom se vztahují různí lidé. Richard Čivěc byl oceněn nejvyšším vyznamenáním České republiky, nejdříve to dal Václav Havel, potom Slovenské republiky a nakonec i Polské republiky. Rodina odmítla tehdy převzít vyznamenání od Kvašněvského, což byl původem komunista, převzala vlastně to vyznamenání až od jednoho z bratrů Kačinských, od Lecha Kačinského, který potom zemřel za těch nešťastných okolností při cestě do Katyně. To, co je zajímavé, je, a teprve vlastně v posledních několika letech skutečně se nám podařilo získat informace o Ukrajinci, což jsem velmi rád, že můžu vlastně zmínit Ukrajinu v současnosti. Já jsem dneska celý den si pouštěl Espresso, se to jmenuje Espresso TV, nevím, jestli jste to někdo viděl, je to na YouTube, je to vlastně televize taková internetová, která přímo z toho Euromaidanu přenáší záběry, tak jsem se na to díval celý den. A myslím si, že to neskončí dobře prostě v té Ukrajině. Tak, ten případ, který bych zmínil, tak 5. listopadu 1968, omlouvám se, že se budu spíš věnovat těm případům, které souvisí s Československem, s okupací Československa hlavně, tak ten se odehrál na jednom z hlavních bulvárů v Kyjevě. Bývalý voják ukrajinské povstalecké armády, kterou známe spíš pod tím dehonestujícím názvem Banderovci, podle zakladatele a vůdce toho hnutí Stepana Bandery, byl jako mladík chycen při bojích vlastně s bolševiky, s Rudou armádou, že ta ukrajinská pozice byla velmi komplikovaná. Oni vlastně bojovali s několika, bych řekl, nepřáteli najednou. Bojovali nejenom se sovětskou armádou, ale bojovali také s Němci a bojovali také s Poláky. Potom bojovali dokonce i s Čechoslováky nebo s československými vojáky po válce. Ta jejich pozice byla velmi složitá, někteří z nich spolupracovali také s německou mocí, s tím, že považovali za větší zlo
komunistickou armádu nebo komunistickou říši. Podíleli se taky na řadě zvěrstev, ovšem tam to bylo opravdu velmi reciproční, i třeba ze strany Poláků. Někteří z nich se podíleli taky na židovských pogromech, takže ta pověst té UPI je velmi, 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 bych řekl, jako kontroverzní a taky se často objevuje v současnosti, když se hovoří o těch protestech na tom Majdanu, tak tam občas vidíte takovou zvláštní vlajku, tu červenou, tak to je vlastně vlajka právě banderovců nebo tý UPI, jo. Takže je to vlastně hnutí, které třeba v té západní Evropě, zejména v těch levicově orientovaných politiků, má velmi špatnou pověst a často vlastně vede k tomu, že ty politické reprezentace západních států dávají od Ukrajiny ruce pryč. Já myslím, že to je spíš záminka pro mě, než vlastně reálný důvod. Vasil Makuch strávil vlastně v té UPI poměrně krátkou dobu, fungoval tam v rozvědce a byl v roce 1940, byl zatčen, odsouzen a strávil 10 let v Gulagu. Část toho trestu nestrávil úplně přímo v těch táborech, ale měl trošku volnější vyhnanství, řekněme, protože přece jenom v 53. skončil, zemřel Stalin a tak dále. Podařilo se mu vrátit na Ukrajinu ze Sibiře a ten Vasil Makuch nakonec nemohl žít v Kyjevě, tam se chtěl vrátit, ale mohl žít pouze v Dněpropetrovsku, což je vlastně město, které do dnešní doby výrazně rusifikované, je na východě. Odsud dneska posílali ty výsadkáře, to, jestli jste to zaregistrovali, tak měla 500 mužů, vyráželo do Kyjeva v plné zbroji. A ten Vasil Makuch, podle informací, které jsou takové jako poměrně složité, my jsme 5. listopadu 2013 udělali 45. výročí toho jeho protestu a činu seminář na ústavu. Přijel pan Tupilko, se jmenuje, člověk, který původně pracoval v jaderné energetice a po Černobylu se stal takovým aktivistou velkým a národovcem a založil takové malé muzeum a upečovává tu památku. Problém je, že v té Ukrajině nebo i z té mentality jeho, on vůbec jako, když přijel, tak vlastně my jsme mu zkazovali, jestli by byl tak hodný a přivez všechny ty dokumenty, které jako k tomu má. On to přivez a měl to nahrané v jednom souboru bez ohledu na to, co šlo. A vlastně já jsem se mu snažil vysvětlit, že bychom potřebovali, že dokumenty ty stranické a teď jako z vyšetřování a rodinné a on furt nechápal, jako to je jedno, ale důležitý, abyste si to přečetli a tak. Takže ty informace o tom činu jsou taky, bych řekl, velmi kusé. Jisté je, že prostě jednoho listopadového dne odjel Vasil Makuch do Kyjeva a tam se zapálil. Podle všeho se zapálil na protest proti okupaci Československa. Tady to se přímo objevuje ve zprávě KGB a potom té místní komunistické strany Ukrajiny, která hodnotí ten čin. A stal se vlastně, bych řekl, následovníkem toho Richarda Šivca, aniž by o sobě věděli. Takže ten čin, vidíte, že vlastně poměrně neznámý, nicméně v posledních několika letech v té Ukrajině, a myslím si, že to je v souvislosti právě se vzrůstajícím nacionalismem toho pravicového spektra politického a oživováním tradic právě té UPI, tak ten jeho čin bývá velmi připomínán a vzniklo muzeum jednak jeho, byla vydána knížka a teď se snaží, aby byl stejně jako je to třeba v případě
Richarda Šipce nějaký památník, který by byl na tom místě protestu. Mimochodem, po tom Richardu Šipcovi se jmenuje ulice, kde sídlí náš ústav pro studium totalitních režimů a máme tam památník, který je kopií stejného památníku jako Evershovi, co se podařilo v posledních letech udělat. Tak, tím, to jsou vlastně případy, které jsou poměrně podobné, tak oba dva to byly velmi konzervativní postavy s konzervativními politickými názory. U toho hlavního případu, který se hrál, bych řekl, takovou další zakládající linii nebo zakládající velký počet případů těch následovníků byl Jan Palach. Ten je jiný, je to odlišný případ, na rozdíl od mužů, kteří už byli vlastně dospělí nebo spíš se blížili, bych řekl, ke stáří, tak Jan Palach byl necelý, nebyl mu ani 21 let, narodil se v roce 1948. Rozhodně se nedá říct, že by to byl konzervativec, nebo že by měl konzervativní politické postoje. Ten jeho čin je nicméně výjimečný z jiného důvodu. Je to snad jediný čin, kde ten jednotlivec vytváří hru, vytváří vlastně fiktivní skupinu následovníků a vytváří vlastně situaci, kdy vydírá tímhletím způsobem, bych řekl, společnost, nebo se snaží, pokud nechci použít tady ten termín vydírání, snaží se mobilizovat nebo vyburcovat lidi smyšleným příběhem. Ten smyšlený příběh je jasný, možná znáte ten jeho dopis, který podepsal jako pochodeň číslo 1. V tom dopise on říká, že měl tu čest vylosovat si číslo 1 jednotku a že je tedy součástí skupiny mladých lidí, která se bude upalovat postupně, pokud nebudou splněny dva požadavky. Tím prvním požadavkem je zákaz rozšiřování tiskoviny, kterou rozšiřovala okupační vojska, zprávy. To bylo skutečně v uvozovkách ilegální tisk, který byl rozšiřován v Československu bez souhlasu československých úřadů. Samozřejmě byl to tisk, který byl připravován, tedy bych řekl, částí konzervativní, částí komunistické strany Československa. Myslím, že tam hráli tam nějakou roli příslušníci STB. A tu hlavní roli samozřejmě měla sovětská strana, která to připravovala. Byl to vlastně propagandistická tiskovina. Je to vlastně věc, která se těžko vysvětluje třeba studentům dneska, že oni nechápou, proč by se někdo měl upálit kvůli nějakým novinám. Je důležité si uvědomit, že se jednalo o tiskovinu, která symbolizovala jednoznačně naprostou ztrátu suverenity Československa. Samozřejmě to Československo suverénní nebylo ani na jaře 1968. Ztratilo tu suverenitu dávno předtím, nejpozději v únoru 1948, ale myslím si, že do toho područí se dostávalo daleko dříve. Nicméně i v rámci vedení komunistické strany, když se snažili uklidňovat situaci ve společnosti, tak vždycky při jednání se sovětskou stranou říkali, podívejte se, ta společnost je velmi napjatá, ta situace, my potřebujeme nějaké kroky, které ukážou, že i ta druhá strana je ochotná k nějakým kompromisům, aspoň malým. A jedním z těch kroků, vždycky jako i na veřejnosti diskutovaným, mělo být zastavení, tedy vydávání těch zpráv. Druhým požadavkem byl vlastně požadavek, který byl naprosto protichůdný, úplně paradoxní, a to bylo zrušení cenzury. No, takže Palach vlastně chtěl, aby bylo zastaveno vydávání nějaké tiskoviny s nějakými informacemi. A současně vlastně chtěl, aby byla zrušena cenzura. Jde to zdánlivě proti sobě, ale má to svou velkou logiku, protože se to dá interpretovat tak, že i když se zruší cenzura, tak ta svoboda slova má určité limity a určité meze.
že není možné prostě připustit, aby tady vycházely tiskoviny, které dehonestují prostě oficiální představitele toho režimu, kterém nebo toho státu. Že není možné, aby vycházela tiskovina, která vlastně je vydávána jenom z vůle okupantů a tak dále, a tak dále. Takže myslím si, že to je, když se nad tím člověk zamyslí tady tím úhlem, tak je to docela, si myslím, logické, zajímavé. My dneska víme, že žádná skupina neexistovala, já jsem o tom hluboce přesvědčen, už se mi to špatně vyslovuje. Opírám se o výsledky dobového vyšetřování, jak veřejné bezpečnosti, tak státní bezpečnosti, které to bylo velmi rozsáhlé, to vyšetřování. A oni skutečně dělali takové věci, že si různé blízké osoby nebo lidi, kteří Palacha prostě znali, pod různými záminkami zvali estébáci na schůzky, kde se představovali třeba jako lékaři a nechávali si vyprávět, jako psychiatři třeba vyprávět ten příběh nebo ten konkrétní osud, nebo se představovali jako kriminalisté a tak dále a tajně si to nahrávali dokonce v některých případech. Jo. Takže skutečně ten případ je velmi dobře zdokumentován, my nemáme do dneška tedy řadu informací o státní bezpečnosti, co všecko dělala kolem toho Jana Palacha, ale v podstatě to není podle mého názoru tak důležité. A ten důvod je jednoduchý, protože Jan Palach byl velký samotář a outsider. Ta státní bezpečnost v podstatě, když rozjela obrovský pátrání, skutečně neuvěřitelný, tak vlastně nemohla stejně zjistit příliš mnoho informací. A to, co jí zajímalo nejvíce, samozřejmě, jestli existuje nějaká skupina, jestli náhodou nebyl Jan Palach využit nějakým provokatéry a tak dále, tak se samozřejmě nemohli dobrat ničeho, protože ve skutečnosti prostě nic takového neexistovalo. Takže já jsem třeba nedávno teprve jsem dostal k nějakým dokumentům státní bezpečnosti, které prostě mi nedali archiváři před těmi 5 lety, když jsme dělali knížku a tady ten web, ale nenašel jsem tam vlastně nic zajímavého pro samotnou tu rekonstrukci. Je tam spousta údajů o tom, co všechno ta STB dělala, jaký agenty využívala, jakým masivním způsobem se snažila třeba odposlouchávat novináře, to úplně neuvěřitelné. Všechny dálnopisy prostě z hotelu, kde bydleli novináři, tak si stahovala, nechávala to překládat a tak dále. Prostě hledala furt nějaké nítky, nějaké imperialistické prostě spiknutí, ale nenašla nic. Jisté je, že Jan Palach, a to se teprve vlastně objevilo před 5 lety, nebo před těma 6 lety, ten čin, nebo se objevily doklady toho, že nešlo o nějaký čin, který by se odehrál z ničeho nic, jako nějaký čin, který by vlastně byl výsledkem nějakého náhlého otřesu a bezprostředního konání. V archivu je doložen dopis Jana Palacha, který napsal buď 6. nebo 7. ledna, není to úplně jasné, ve kterém navrhoval studentskému vůdci Lubomíru Holečkovi, že je nutné využít situace, kdy dochází k formování federálních institucí. V roce 1969 začíná fungovat federace a došlo tam k velkému vlastně takovému podvodu nebo podrazu na Josefa Smrkovského, jednoho z mužů Pražského jara, který byl předsedou Národního shromáždění parlamentu a Gustávu Husákovi se povedl jeden z jeho kousků, kdy toho Smrkovského vyšachoval z té pozice s odkazem na to, že prezidentem republiky je Ludvík Svoboda, Čech, a na druhém místě, tedy jako z pohledu ústavního pořádku, je federální shromáždění, by měl být Slovák. Jo. Takže vlastně na základě požadavku o tom, aby ty národy byly rovnoprávně zastoupeny, tak Smrkovského v podstatě vytlačil. Smrkovský, přestože mu nabízeli studenti a třeba i odbory a různé, já nevím, svaz spisovatelů a tak dále, že udělají prostě stávku a demonstrace na jeho podporu, tak ani Smrkovský nebyl připraven
tady tu podporu využít, odmítl ji v podstatě. A Palach tehdy říkal, je potřeba využít té situace, kdy lidi jsou znechuceni, vidí prostě, že to je všechno účelové, že se ta situace velmi zhoršuje, je potřeba obsadit rozhlas. Na Vinohradské třídě nedaleko je škola, vysoká škola ekonomická, kde 3000 studentů tam psal. On tam studoval 2 roky a do léta 1968 byl studentem vysoké školy ekonomické, teprve vlastně od následujícího období byl studentem filozofické fakulty. Proto taky na filozofické fakultě znalo poměrně málo lidí a máme poměrně málo svědectví o tom, jaký byl nebo nebyl studentem. Daleko více informací máme o tom předchozím období těch 2 let. A říká, pojďme obsadit rozhlas, budeme vysílat výzvu ke generální stávce, uděláme okupační stávku rozhlasu. Pokud se ti tento nápad bude zdát bláznivý nebo prostě nesmyslný, tak to zahoď a nečti to a tak dále. Proto, aby bylo jasné, že jsem to napsal, že to není anonym, připojuji svoje jméno a adresu a napsal tam přímo pokoj a kolej, prostě, kde to najde. Napsal to na stejném papíře, na kterým napsal ty poslední dopisy. Je to zvláštní, vlastně ten dopis museli vidět skutečně stovky lidí v tom spise a nikdo z nich o tom nenapsal. Museli to o tom vidět tehdejší studenti a nenapsali o tom ani tehdy v tom dobovém kontextu. A teprve díky tomu dopisu vlastně si myslím, že se podařilo pochopit, co se všechno odehrávalo v té nemocnici potom ty 3 dny. Palach byl odvezen, mimochodem byla to sanitka ministerstva vnitra, která jela okolo, úplně náhodně, která vezla vězně na, k doktorovi do jedné z ulic u Václavského náměstí a viděli záblesk, údajně podle výpovědi potom, která je dochovaná v tom vyšetřovacím spise, je tam řidič a tak rychle odvezli vězně a jeli pro Palacha, byli to prostě, evidentně to nebyli žádní lékaři, prostě vozili akorát vězně, spíš dozorci podle mě. A ty vezli Palacha nikoliv do té Legerovy ulice, ale vezli ho nejdříve na Karlovo náměstí, kde odmítli a řekli, podívejte se, tady žádný popáleniny neléčíte, musíte zpátky do Legerovy ulice. Takže bez umrtvení oni ho asi, já nevím, 15-20 minut vozili po Praze, což je taky jako vlastně jako jenom drobnost. Ten Palach celou dobu vlastně byl přivědomý a říkal jim vlastně, jako proč to udělal a tak dál. Navíc měl sebou ten dopis faktovce a velmi rychle se vlastně ten čin rozšířil. To povědomí během několika hodin, dokonce ta situace byla začala být neúnosná, takže městská správa VB dokonce vydala, jak bylo ve zvyku, prostě tiskovou zprávu, kterou potom vlastně vysílal rozhlas. Na místě činu dokonce se nacházel reportér z Večerní Prahy, teda z deníku práce, z odborového deníku, který přefotil index toho Palacha. A ta fotka se potom objevila v novinách, které si přečetla maminka druhý den, vlastně, když šla do Prahy na schůzku se svým synem. A tam se teprve dozvěděla, že se jí syn zapálil. V té nemocnici ten Palach stále držel tu svoji verzi. Je to skupina, dokonce udával, teďka jsem se to teprve dozvěděl v těch estebáckých dokumentech, že jich je asi 16, 12, jako, to dřív jako jsem tam neznal. A držel celou dobu verzi, že je prostě skupina a tak dále. Mluvil o Vietnamu, že to pomohlo. Potom se ukázalo, že v tom jeho pozůstalosti byla krabice výstřižků z novin. On měl takový zvláštní nebo zvyk, který dneska už samozřejmě nikdo nedělá, ale tehdy to bylo poměrně častý, že se lidi vystřihávali noviny. Ten denní tisk a teď ty časopisy měly úplně jinou hodnotu, než mají dneska. Tehdy opravdu se myslím, že jakoby daleko víc si lidi vážili vlastně možná jako věcí, které ani si vážit nemuseli nebo jako nestály za to, ale skutečně on si vystřihával prostě různé zajímavé zprávy a vystřihával si s oblibou teda zprávy o sebeupalování ve světě, zejména ve Vietnamu. Takže byla ta inspirace jednoznačná, je to z toho Vietnamu, ale on převzal pouze formu.
A vymyslel si vlastně situaci, ke které už nepotřeboval nějaké studenty, kteří by obsazovali rozhlas. Na ten svůj dopis on nedostal nikdy odpověď od toho Lečka, podle všeho. A vymyslel si jednoduchou metodu, která stála velmi málo. Je ve vyšetřovacím spise dochován paragon na 22 korun nebo něco takového, stály ty nádoby, které si koupil ten den. Koupil si je mimochodem v domě, který je na Poříčí 22, když tam půjdete a podíváte se, tak nahoře je obrovské zlaté slunce, takové. Je to dům zlatého slunce, jo. Je to šel mráz po záry, když jsem to potom viděl, a benzín se nabral za pár korun v Opletalově ulici a sehnal si éter někde, který vdechnul, a víc ho to vlastně nestálo. Napsal ty dopisy, tři z nich poslal, koupil známky, poslal ještě jednu pohlednici svému kamarádovi, kterou jsme našli taky teprve před 5 lety, podepsal jí tvůj Jan Hus, mimochodem, ironicky, jako, protože to je pohlednice velmi zajímavá, která ukazuje, že ten Palach měl zvláštní takový černý humor. Jo. On, ta pohlednice z druhé strany, tam je chrám svatého Mikuláše a na rubu, tak jak bylo zvykem, byly v různých jazycích napsané, o co jde. Že, a byl tam ve francouzštině, myslím v němčině, v angličtině a v ruštině, jo, ještě, nebo nevím, nějaký cizí jazyky, už se nepamatuju přesně jaký. A on tu ruštinu takhle přeškrtal, na to napsal cenzurováno. Jo. A podepsal to, napsal to Hubertu Bystřičanovi, tomu svému kamarádovi z Vysoké školy ekonomické. A napsal mu pozdrav od Vltavy, tišle, jako posílá, tvůj Jan Hus, a poslal to s těma dopisama. Vlastně ten Hubert Bystřičan, to je takový neznámý člověk, který se vlastně teprve před těmi 5 lety podařilo se mi ho vypátrat díky jednomu kamarádovi, který, jak jsem potom zjistil, tak vlastně znal toho Palacha a tak dále, ten mi na něj dal kontakt a vysvětlil mi vlastně, že tu pohlednici mu zabavili STBáci. Takže ten čin vlastně v té nemocnici, to, co je zajímavé, ten Palach skutečně držel tu verzi. Držel verzi, že to je teda skupina, že přijde další upalování, tam byl termín 20. ledna. A že, nebo 21. ledna by to bylo přesně, že se začnou po 5 dnech upalovat další lidi. Vznikla obrovská psychóza, začali vystupovat lidi v médiích jako a všichni se dušovali, že prostě není dobré, aby ty lidské životy byly obětovány. Vznikla taková zvláštní paranoia, bych řekl, které podle mě propadla, jako bych řekl, ta česká společnost, zejména ty, bych řekl, intelektuální vrstvy, v podstatě téměř bez výjimky, protože tam najdeme lidi, kteří vystupovali, jako byl třeba Jaroslav Seifert, a teď jako na kolenu tam vlastně jako prosí, aby se mladí lidé neupalovali, a v podstatě jako by hráli tu hru toho Palacha. On vlastně, bych řekl, jako tu psychózu vyvolal takovou, tím svým plánem, že vlastně to začali naplňovat všichni okolo. Dokonce vystoupil 20. ledna 1969 Ludvík Svoboda, prezident, s velmi emotivním projevem, kde říkal, jako zažil jsem hrozné věci na frontě a tak dál. Není možné se upalovat, to není cesta. A teďka najednou se přeruší to povídání, takhle se otočí a teď vlastně a začne mluvit o případu, který se odehrál v Plzni 20. ledna. To byl případ Josefa Hlavatého, jednoho z těch následovníků, který se zapálil. Takže ten účinek toho činu byl mimořádný i tou hrou, bych řekl. A tím je výjimečný ten Palachův čin, to vlastně se nikdy neodehrálo, neslyšel jsem o tom mezi těma 3000 případama, že by někdo vlastně vytvořil nějakou fiktivní skupinu a vytvořil vlastně, bych řekl, tlak, který se vlastně vymyslí nějaký podmínky a teď to začne vlastně naplňovat. Tím si myslím, že je to docela mimořádný a proto já vždycky jako říkám, že to je vlastně jako jednoznačně politicky motivovaný akt. On má samozřejmě, nebo ten čin je možné vnímat různým způsobem. Některé ty smysly můžete najít na té stránce, kterou jsme vytvořili, a se tím zdržovat nebudu. Například možné k tomu přistupovat i třeba z katolické
tradice teologické. Jindřich Schreier, jeden z významných teologů, současných salesiánský kněz, napsal knížku, která vlastně rozebírá ten čin Jana Palacha na základě různých encyklik. Je to velmi zajímavá kniha, která dost zapadla, myslím, nezaslouženě. A je to velmi zajímavá kniha, která vlastně zkoumá, do jaké míry vůbec je možné mluvit o sebevraždě, o sebeobětování, o mučednictví, zda to vůbec je možné nebo není. A každopádně, jo, já nevím, Ladislav Hejdánek mluvil o tom, že to je čin, který nelze vůbec ani pochopit, protože prostě otvírá, prostě bych řekl, takové horizonty, a které vlastně není možné popsat lidským jazykem a takový podobné věci. Dokonce tam zaznívalo, že není možné ani ten čin rekonstruovat s historickými prostředky a tak dál. Myslím si, že to svědčí o té váze, bych řekl, těch ohlasů, nikoliv ovšem, bych řekl, o tom, že by to nebylo možné prostě těmi historickými metodami udělat. Do hry v té nemocnici vstoupila dívka, která se jmenuje Eva Bednaríková, do dnešní doby žije. Já jsem zjistil před těmi 6 lety, že to byla slečna, která byla odsouzená v roce 66 za takové úplně vlastně jako okrajový trestný čin pašování balonových plášťů, které prováděl její přítel, rakouský mladík. A ona je potom prodala, nevím, asi 2 nebo 3 přítelkyním, obohatila se nedovoleným prodejem a dostala rok podmínky. Přestože dostala rok podmínky, tak se jí podařilo začít studovat v Praze. Já se domnívám, že tam musely být nějaké kontakty s kriminálkou. My bohužel nemáme k dispozici evidenci spolupracovníků tehdejší kriminálky, která byla stejně početná jako evidence tajných spolupracovníků STB. Myslím si, že to je jedno z bílých míst a že by řada věcí třeba z privatizace z počátku 90. let se nám poměrně objasnila, kdyby jsme měli prostě tuhletu evidenci a dokázali to zločinecké prostředí, bych řekl v uvozovkách toho komunistického režimu, tu šedou ekonomiku a tak dále popisovat i tímhle způsobem. A myslím si, tam se objevuje náznaky, že tady ta paní prostě byla využívaná kriminálkou různým způsobem. Já to nemůžu říkám údajně. Ale jisté je prostě, že ona tam sehrála takovou zvláštní roli, kdy Jan Palach vlastně si jí měl přivolat k lůžku. Byla to přítelkyně jeho dobré známé, někdy ta, která se jmenovala Helenka Zahradníková, přítelkyně z dětství, a tady ta Eva Bednaríková byla její vlastně kamarádka z kolejí. Není jasné, do jaké míry vlastně tam byly nějaké milostné vazby mezi nimi, o tom se spekuluje. Když dělali prohlídku pokoje Jana Palacha, tak tam nalezli prezervativy, jako ty vyšetřovatelé, takže není jasné, jako tam byla nějaká, nevím, prostě podle výpovědí jeho spolubydlících to byl velmi uzavřený mladík, který zároveň ovšem miloval diskuze, byla to taková zvláštní jako symbioza tady těch dvou charakteristik jeho. A byl hodně osamělý a současně se scházel vlastně pouze s tou Helenkou Zahradníkovou a patrně s tou Evou Bednaríkovou. Poslední den vlastně toho svého života, ona se dostala do nemocnice, ona tam přišla o den dřív, což jsme zjistili tady, nebo ona tím ani nějak tajila, s tou Helenkou, přišli navštívit i toho Jana. A druhý den vlastně tady ta Eva zprostředkovává přání Jana Palacha, aby přišel Lubomír Holeček do nemocnice. To je ten muž, který mu adresoval tu výzvu k generální stávce. Myslím si, že vlastně tady přicházíme k tomu klíčovému vlastně momentu toho, že ten příběh z pohledu Jana Palacha byl podle mého soudu a je do dnešní doby vykládán, myslím, velmi manipulativně. On podle mého soudu celou dobu trval na tom svým
na té svý hře, na tom, že se má začít stávkovat a tak dál. On bral splnění těch dvou požadavků jenom začátek nějakého nového pražského jara, jak si to představoval. A skončilo to teda tím, že do té nemocnice přišel ten Lubomír Holeček, který už mezi tím jako studentský vůdce jednal s ministerstvem vnitra, jak se ukazuje z těch dokumentů, které máme k dispozici, o uklidnění situace. V podstatě stejně jako velmi důstojní pánové, jako byl Jaroslav Seifert, nebo Emil Zátopek, nebo Ludvík Svoboda, už tu důstojnost bych u něho teda vynechal z řady důvodů. Naopak myslím si, že to je jedna z nejhorších jako politických postav moderních československých dějin, která je spolu zodpovědná za únor 48 a taky zejména za ten srpen 68 a za nástup normalizace. A tady ten Luboš Holeček vlastně přišel a potom vystupoval, když zemřel Jan Palach, s jeho poselství. A ty poselství měly dvě varianty, jednu to poselství říkala ta Eva Bednaríková, jednu říkal on. Já jsem nedávno mluvil s jeho paní vdovou, která potvrdila tedy, že to poselství v podstatě si napsal ten Lubomír Holeček sám. Že si to napsal ještě s Vladimírem Plíkaským, novinářem, pozdějším spolupracovníkem STB, člověkem, který právě pomáhal tomu Holečkovi uklidňovat situaci, hledat potenciální další členy té skupiny a že ve skutečnosti v podstatě, bych řekl, se snažili uklidnit tu situaci a vlastně v tom duchu, hlavně aby se další lidi neupalovali, tak v podstatě řekli, zachovejte se živí pro další boj a tak dál a tak dál. Myslím si, že to Palach vůbec neřekl. Ty moje důvody, proč si myslím, že to neřekl, jsou dané jednak tím, že vím, v jakém byl stavu, máme zdravotní dokumentaci k dispozici, on byl pod Dolzinem, velmi špatně mluvil, máme nahrávku, kterou pořídila velmi zvláštní paní, která tam byla poslaná svým nadřízeným, který byl členem městského výboru KSČ, která nemá žádné záznamy u STB, ale jejíž cílem bylo prostě zjistit další členy skupiny. Myslím si, že tam mohla být poslaná i po linii komunistické strany nebo vůbec ministerstva zdravotnictví a tak dále, které tam hodně se snažilo vlastně ten případ mít pod kontrolou. Měli tam dokonce takovou improvizovanou kancelář tiskového mluvčího a tak dále. No. Palach měl úplně propálený celý vnitřní dýchací ústrojí, on předtím vdechnul éter, což jsme taky nevěděli, do té doby, než se vlastně zpřístupnili dokumenty VB. Našlo se na místě lahvička s nápisem éter. To vdechnutí si myslím mohlo mít dva důvody, jednak ho to mohlo trošku omámit, nebo zmírnit bolest, což si myslím, že bylo velmi pravděpodobné. Já si myslím, že bylo velmi nervózní, on tam přišel s dvěma kbelíkama benzínu. Ve skutečnosti vyšetřovatelé si celou dobu mysleli po tom, že se polil jenom pouze z jednoho kbelíku, než jim došlo, teda že tam měl jenom jeden kbelík benzínu, než jim došlo, že on se polil jenom tím jedním a jak byl nervózní asi zřejmě a zapálil se, tak už se nepolejval tím druhým. A jak hodil, jak chytnul, tak vlastně chytnul ten celý kbelík s tím druhým, ten druhý kbelík s tím benzínem a ten byl seškvařený úplně na škvarek a teprve po několika dnech jim to došlo, když jako oni tam sebrali všechno, co se dalo, ty vyšetřovatelé poslali to na expertizu, jak jim došlo, jak se to vlastně stalo, získali svědky, kterých tam bylo asi 10, kteří jim vlastně řekli, jo, získali svědectví toho pumpaře a tak dále. No. Ten čin teda Jana Palacha si myslím, že je mimořádný. Je to čin člověka, který pocházel z rodiny, která byla rodina z malého městečka, Ušetát, tatínek, byl národní socialista, Sokol, zemřel velmi brzo, na počátku 60. let, 62. roce. Palach se narodil v 48., takže přišel od tatínka velmi brzo, žil s maminkou, jeho bratr Jiří
Palách, pokud jste viděli Hořící keř, tak si myslím, že právě tady ta vykreslení těch rodinných postav je to nejlepší z toho filmu, jinak ten film samozřejmě je velmi, jako co se týče historických událostí, různě upraven. Je to taková směs jako velmi důsledných historických detailů s řadou fikcí. A ta rodina vlastně měla takový malou živnost. Tatínek byl cukrář, vyráběl s maminkou vlastně různé cukrovinky. Zároveň měli malé cukrářství, velmi pěkné, kouzelné v tom domě, který snad bude památníkem podle všeho. Příští týden by měla být nějaká komise, by měla vzniknout a na ministerstvu kultury. A na počátku 50. let to museli zavřít. Tatínek vystoupil z národní socialistické strany, už tam nebyl. Maminka stoupila do KSČ někdy v roce 57. Nikdy na komunistické schůze nechodila, jak vzpomínali sousedi potom při tom vyšetřování a říkali, že to udělala čistě účelově, jenom aby děti mohly studovat. Hodně velký vliv měl na malého Jana dědeček, který byl velký národovec. A byla to taková rodina evangelická, hlavně po té maminčině linii, která, bych řekl, jako žila těmi velkými příběhy 19. století. To znamená příběhy, které se vztahovaly k velkým historickým postavám, které během toho národního obrození a postupně se staly vlastně takovými kanonickými, bych řekl, jako pro to evangelické prostředí. To znamená, zejména to byla postava Jana Husa, ale i Jana Žižky. Malý Jan měl rád dějiny, dědeček mu vyprávěl různé příběhy z dějin. Měl snad údajně přečíst ještě na základní škole, jestli je to pravda, celé dějiny Palackého, což si myslím, že snad ani není možné, prostě jestli jste to někdo čel, to se ani nedá číst jako v celku, to, jo, při vším ústě k Palackému. Četl vždycky po večerech, dlouho do noci, vždycky vzpomínali jeho kamarádi, že viděli, že svítí prostě. On měl takovou malou světničku nahoře, kde žil hodně osamoceně, šel s tou maminkou, hodně byli fixovaný, moc přátel neměl, rád běhal, chodil do Sokola, byl to do Sokolovny, že ten Sokol samozřejmě fungoval v rámci té tělovýchovy sjednocené, měl doma sokolský kroj a udržovaly se určité tradice. Maminka pravidelně se účastnila bohoslužeb v nedalekém městečku malém, Libiše, kde potom farářem několik let, koncem 60. let, byl Jakub Trojan, kterého určitě znáte, profesor Trojan z evangelické fakulty. A ten sbor byl velmi starý, mimochodem ta rodina Kostomlackých, odkud pocházela ta maminka, tak to byla původně patrně židovská rodina z Haliče, která přišla podle všeho. Takže tam měli tyhle ty kořeny. Jan Palach, nicméně si myslím, že nebyl praktikujícím věřícím. On, Jakub Trojan, já jsem s ním o tom mluvil, ten říkal, že ho viděl v životě pouze dvakrát. Jednou ho viděl na bohoslužbě 25. prosince 1968, kdy přijel s maminkou, nebo si je vědom toho, že tam byl. U těch evangelíků přece jenom, jak je to rozloučení, vždycky zvykem už v té době bylo, že u vchodu z kostela vždycky ten farář stojí a loučí se vlastně se sborem, s členy toho sboru, tak říkal, že si vzpomněl, že s Janem Palachem mluvil, že Jan Palach mu vyprávěl, že nešťastný z toho vývoje situace po okupaci, že nevidí moc východisko, že říkal, že by měli větší roli hrát církve, aby došlo k nějakému morálnímu nějaké obrodě. Současně je nutné říct, že Palach byl skutečně se velmi dlouho, a myslím jako nikoliv nějak jednorázově, zajímal o marxismus. On se zajímal o dějiny komunistické internacionály, psal na to dokonce seminární práci, která není zvlášť dobrá, která nutno říct. Dokonce zvažoval, jestli ji vydáme, nakonec jsme to neudělali, protože byla hodně torzovitá, vlastně ani to nebylo
nebylo nějaké jeho dílo, spíš to byly jako výpisky, bych řekl, než něco, co by se dalo označit za nějaký ucelený text. Ale nicméně, na rozdíl od svých spolužáků, jako ty třeba ty Marxovy spisy četl a studoval je, velký otřes pro něho měly dvě návštěvy v Sovětském svazu, kde byl s Vysokou školou ekonomickou, jednak v roce 1967 projel významnou část Sovětského svazu, byli v Kazachstánu na Celinách, kde pracovali a zažili neuvěřitelné věci. Ty spolužáci, kteří tam s ním byli, ty nám říkali, že to bylo prostě, jak kdyby se najednou ocitli ve středověku, že opravdu se ocitli v nějakém místě, kde bylo nějaké zemětřesení předtím, a že tam byly zemlianky doslova, že tam prostě vůbec nebyly prostě ve městech jako ulice, jak je známe od nás, že to byl opravdu svět naprosto úplně jako děsivý pro ně, ten propad a všude prostě současně ty plakáty prostě ideologické a tak dál. Říkal, že to pro toho Palacha byl velký šok. Současně on se tam dostal do velkých sporů s těmi sovětskými, jak to říct, veliteli, prostě těmi svazáky. On sám se stal členem komsomolu. Všichni ty účastníci dostali průkazku komsomolu. Dokonce Palach potom i po roce znovu byl přijat do komsomolu. Má dvě čísla jako průkazky. A on tam vedl jakousi stávku za pracovní podmínky. Řekl bych, že to byl velký idealista, Jan Palach, že to byl velmi citlivý mladík, který si myslím, velmi se ho dotýkalo, když se odehrávala nějaká nespravedlnost. Tam vzpomínka jednoho z přátel z dětství byla taková, že říkali, že si moc jako věcí nevybavuje a že si vzpomíná, že strašně mu vadilo, když někdo týral do zvířata. Že byl velmi citlivý prostě na nějaké utrpení lidské, ale nejenom lidské, ale i třeba u zvířat. Ten jeho motiv, tedy bych tam neviděl nějaký náboženský motiv. Myslím si, že i to, že to podepsal Jan Hus, že to byl vlastně takový jeho černý vtípek. On měl skutečně nějaký zvláštní smysl pro humor. Myslím si, že dokonce je možné, že to, co říkal v té nemocnici, že nechtěl zemřít, že chtěl vlastně jako se zapálit, ale že cílem nebylo umřít, že ta smrt nebylo to primární, jo? Že primární byl ten protest skutečně, že je pravdivá, že to odpovídá té logice prostě toho, co se odehrávalo. No, ten jeho čin byl naprosto zásadní, během 3 měsíců se zapálilo 29 osob, zatímco máme zmapované Československu jenom. Z toho naprostá většina měla různé psychické problémy, byly tam opakované sebevraždy, rodinné problémy. Tam je třeba klasický případ, že přijde opilý muž domů a manželka mu začala nadávat, prostě, že zase byl v hospodě a on se zamknul a najednou jako prostě kouř a zapálil se. To je jeden z těch případů. Nebo tam je případ, že se díval na jeden Slovák na záznam z pohřbu v televizi a možná byl přenos přímý, teďka myslím, že přímý třeba, nebo záznam, to je jedno, prostě díval se na pohřeb v televizi a najednou se běh dolů z druhého patra, kde bydleli v takovým činžáku, tam někde otevřel garáž, která byla na dvoře, otevřel, přečerpal benzín prostě z motorky, polil se, zapálil se. Řekl, už se na to nemůžu dívat, to bylo jediné slovo. Takže tam byla celá řada případů, které byly velmi jako nejasný, složitý. Jeden psychiatr, který ovšem má prsty, bych řekl, jako v tom uklidňování té situace, on byl využíván příslušníky veřejné bezpečnosti a kriminalisty k tomu, aby psal analýzy, jak předcházet takovýmhle činům a tak dál. Jmenuje se Milan Černý, docent Milan Černý. Tak publikoval takovou studii, kde právě říká, že pouze 3 lidi vlastně měli altruistický charakter, ten je k čemu používá tady ten termín, altruistická sebevražda, trošku jako to má podle Dirkheima, který má jednu z těch sebevražd jako altruistickou, nechci už jako tomu blíž, nechci to zdržovat, ale říká, že jediný 3 lidi, Palach, Zajíc, Ploucek. Já teda se snažím postupně mapovat ty případy a
tak jak to v životě chodí, tak prostě nejsou černobílé, často prostě jsou to kombinace různých metod. Je tady jeden případ, který už jsem zpracoval, který vedle těch známých tří zajíce Plocka, tak je případ Josefa Hlavatého, který se zapálil v Plzni 20. června a jehož čin vlastně byl úplně vymazán s odkazem na to, že se jednalo o alkoholika, který byl několikrát na záchytce, který nechodil do práce, rozvedl se, měl problémy prostě, že nevídal děti a tak dál. Tehdejší ministr vnitra to využil a řekl, že vlastně ten čin je jednoznačně činem, který nemůže být srovnáván s Palachovým, s tím čistým činem a tak dál. Zamlčel to, že v nemocnici tady ten člověk, který měl v sobě několik promile údajně, že vypil asi 6 nebo 7 teď, než to udělal, tak v nemocnici jasně řekl, že to udělal kvůli tomu, že nenávidí Rusy, a zamlčel to, že v srpnu 1968 několik dnů protestoval proti okupaci Československa. Takže těch případů je celá řada. Já už bych asi skončil, omlouvám se za to dlouhé vyprávění. Já jsem si chtěl zeptat právě, jestli jako... Rád bych jako dal nějaký odpovědi, otázky, pokud budete mít, tak rád zodpovím. Chtěl bych říct, že úplně ještě závěrem, že na té stránce najdete ty jednotlivé případy, na které se potom můžete podívat a uvidíte, že často prostě byla převzata jenom forma pro úplně jiné kulturní okruhy. A... Pokud tu stránku nevidíte, je to www.janpalach.cz. No. Ta stránka, myslím si, že má jednu velkou výhodu, že je v 8 jazycích. To bych se chtěl poklubit, že se nám povedlo díky jednomu tibetskému uprchlíkovi, který žije v Indii, tak dokonce máme, myslím, že to je snad jediná česká stránka, která je v tibetštině. Takže to jsem velmi, velmi na to pyšný, že se nám to povedlo. Snad se to časem otevře. No, tady to dokonce nečte, jo, takže musíte mít jiné prohlížeče, než které se používají jenom pro instalaci těch kvalitnějších prohlížečů. Ano, přesně. Tak já bych asi se zeptal, jestli z vás někdo má otázku, kterou by se něco zeptal. Buďte přednášce. No, prosím, Marku. Já bych měl otázku takovou, vlastně, když bychom to vstáhli k té současné situaci na Ukrajině, jestli tam třeba jakoby je prostor pro nějaký podobný čin v současné, jestli třeba jakoby můžeme nějak čekat, že se něco takového stane za pár. No, já jsem musím říct, tam měl jet v sobotu, ne, že bych to chtěl udělat, to ne, ale v sobotu jsme tam, trošku to lehčím, ale v sobotu tam měla být diskuze historiků z několika států, kde se odehrály ty případy, které jsou doložené v Polsku, Maďarsku a tak dále. A taky k tomu Vasilu Makuchovi, a jmenovalo se to Hořící protesty, jo, takže to je zrušené a tam teda nepojedu, v pátek jsem měl vyrazit. A myslím si, že to je úplně ukázková situace, kdy se něco takového stane. Nemyslím, že to musí mít prostě podobu toho sebeupalení, ale myslím si, že vůbec bych se nedíval, kdyby se tam našel někdo, kdo třeba udělal nějaký sebevražedný atentát. Jo? Myslím si, že to nemusí být nutně prostě tady ten případ toho sebeupalování, což je vlastně forma protestu, která je odlišná od, bych řekl, jako těch sebevražedných atentátníků, které známe třeba prostě z jiných kulturních okruhů, abych jo, třeba jenom z Čečenska nebo a ten tady to je vlastně případ až na jeden z těch 3000, to je případ jednoho krymského Tatara, kde je svědectví, že ten krymský Tatar se polil a rozběh se proti policajtům, že vlastně jako je zapálí, že je obejme a že schořejí s ním. Tak to je vlastně jediný případ, kdy ten člověk útočí proti druhým, jinak vlastně je to namířené proti tomu nositeli toho protestu a ten jediný vlastně jako mizí.
Myslím si, že na té Ukrajině ta situace je zralá na to, aby to bylo namířené i proti druhým. Bohužel. A myslím si, že prostě 25 mrtvých za noc je velké číslo a myslím si, že to vyvolá obrovskou nenávist prostě v lidských srdcích, bohužel těžko prostě se divit i lidem, kteří potom třeba, když ztratili někoho blízkého, tak jsou to, nevím. Bohužel se domnívám, že jako ty radikální protesty tam vyhovují, jako bych řekl, oběma stranám, což je velmi nebezpečná situace, kdy vlastně jako ta eskalace může vyhovovat, bych řekl, těm radikálním proudům na obou táborech. No, další otázky? Já jsem dokonce jako si říkal, že ani není jako dobrý v tady té situaci vlastně o tom Makuchovi tam moc mluvit, to, že to je vlastně takový návod už. Jo. Tak každopádně, protože nás tlačí čas, tak jestli nejsou další otázky. Dívám se dobře. Máte? Tak prosím, co teď? Ten psychologický profil máme, vytvořili ho odborní psychologové, kteří působili v kriminalistickém ústavu, kde přímo jako měli za úkol vlastně ty profily vytvářet. To vyšetřování souběžně dělala evidentně STB, ty dokumenty máme jenom torzovité, ale UVB to dělali lidé, kteří pocházeli ze skupiny nebo z té části oddělení, které se zabývalo neštěstíma na železnici. Protože tam docházelo prostě k různým, když se někdo dotknul třeba toho vysokého napětí prostě a byl spálený a tak dále, tak to vyšetřovali vlastně lidé, kteří měli zkušenosti tady s těma tragickýma nehodama. Byli to velmi zkušení vyšetřovatelé a nutno říct, že to vyšetřování dělali velmi profesionálně. Problém samozřejmě je, že ten profil mohl vlastně vycházet pouze poměrně z malého počtu, bych řekl, osob, kteří toho Palacha důkladně znali. Ono jich moc, to moc lidí nebylo. Ale každopádně jako ten profil je velmi, nebo ten posudek je velmi rozsáhlý. Já jsem ho publikoval v té knížce Velký o Palachovi, která vyšla v roce 2008. I tu závěrečnou zprávu, je součástí vlastně jako závěrečné zprávy z toho vyšetřování a jasně tam říkají, že neměl žádné výrazné psychické problémy, nebo vůbec žádné psychické problémy, že se nikdy neléčil na psychiatrii, že všichni, jako kteří ho znali, tak vlastně jednoznačně se shodovali, že šlo o osobu, která měla velmi pozitivní vztah k druhým lidem. Že vlastně, jako bylo typické pro něj, že velmi rád pomáhal ostatním, zejména slabším, že tam byl ten altruistický motiv velmi silný. A jednoznačně tam byly odmítnuté ty různé teze, prostě, které známe z toho řícího keře, které teďka díky dokumentům STB už je jasné, jak vznikly, to jsem našel minulý týden konečně. Tak to vzniklo tak, že jeden STBák si napsal zprávy z nemocnice, že zajímavé tři vykřičníky, tam píše někdy 18. myslím ledna, podle zpráv z nemocnice musel být Palach pod vlivem nějaké látky, něco jako chová se nepřirozeným způsobem. Jo, a tři vykřičníky. Takže já si myslím, že vlastně tady je začátek toho, co potom vedlo k vytvoření těch nejdříve dezinformačních letáků, které máme, ty texty, a potom to vedlo k tomu, že byl využit ten Vilém Nový, který evidentně prostě byl ve spojení se sovětskou ambasádou. My máme dokument, který předali ruští archiváři, ze kterého je jasný, že ten Vilém Nový byl informátorem
a velmi blízkým, bych řekl, jako zdrojem informačním pro tehdejšího sovětského velvyslance. Je tam zpráva právě toho sovětského velvyslance, je to z archivu UVKSSS, kde ten Vilém Nový říká na schůzce někdy, já nevím, je to před tou Českou Lípou ještě, kde měl ten svůj slavný projev o tom studeném ohni, že je potřeba tady to využít k tomu, aby se to pražské jaro, ty osobnosti pražského jara v publicistice, on jim říká úplně jinýma termínama, než teď to říkám já, prostě ty zlý mužové, aby byli zatlačení prostě a umlátil se jim to o hlavě. Takže, abych se vrátil k té vaší otázce, myslím si, že u toho Jana Palacha není možné najít jakýkoliv motiv, který by ukazoval, že by byl psychicky nenormální. Je dokonce zajímavé, že my máme svědectví jeho spolubydlících, kteří ho viděli ten den ráno na kolejích a ničeho zvláštního si nevšimli. A maminka nic nevěděla. Myslím si, že to svědčí o velký, bych řekl, jako osobní síle toho člověka. Můžeme samozřejmě mluvit o tom, jestli je to dobře nebo ne, jestli použil tu formu, to je jiná věc, ale myslím si, že to byl velmi mimořádně silný člověk vnitřně, který prostě tu ideu fix, jak bych to nazval, prostě jako dotáhl do konce. Já jsem se právě díval, že na webu, právě na Ústavu pro studium totalitních režimů, na vašich stránkách je spoustu odkazů, spoustu materiálu, tak tam, když se to podíváte, tak určitě najdete spoustu zajímavých věcí a taky na tomhle tom webu. No, my tam máme tady u toho, té části, která je věnovaná Janu Palachovi, tak tam máme skutečně jako řadu věcí. Je tady třeba mimochodem i ten záznam z toho českolipského meetingu, kde mluvil ten Vilém Nový, jo. Taky se nám to podařilo získat od Jiřího Palacha, který to dostal tehdy jako rodina, vlastně to dostali pod rukou. Skutečně ten čin, si myslím, abych ještě jako řekl aspoň dvě, tři věty, které si myslím, že by měly zaznít, ten čin se pro řadu lidí stál, nebo spíš to odhodlání, to nasazení toho mladého člověka, který obětoval ten svůj život za ostatní, tak jak on to vnímal jako oběť, tak se stal velkým, bych řekl, jako nějakou vnitřní silou pro řadu lidí, kteří potom třeba byli v opozici, nebo kteří, když se rozhodovali v různých životních okamžicích, tak poměřovali třeba ty svoje problémy s utrpením, který ten Jan Palach zažil. A na to takhle vzpomíná třeba Tomáš Halík, jako velmi často, ale celá řada dalších lidí, třeba Petr Placák, prostě jako říká, že to pro něho byla úplně zásadní jako iniciační postava, důvod, proč vlastně třeba do té opozice šel velmi tvrdě koncem 80. Děkuju. No, protože nás docela tlačí čas, tak já bych to teda to uzavřu, ty otázky, ale ještě bych vás pozval na jednu další aktivitu, kterou v tomto semestru odbíráme. Pokud vás ta tématika zajímá, tak dneska jste slyšeli několik odkazů právě na film Hořící keř. A Hořící keř bude prvním filmem, kterým otevřeme činnost naší filmové kavárny, která má programu, která vlastně má za cíl promítat film vždycky jednou měsíčně. Předpokládám, že to je první pondělí. Ne, to nemá. Ne, není, nemá to. To nemá žádný řád. Nemá to žádný. Já si udělám na řád. To byla paní registračená, že mám něco takový pětká semestru. Pětká semestru, no. A pak to bude nějak pravidelně, příští semestru a teď pětká semestru. První film právě bude promítat 24.2. a bude to právě Hořící keř. A pokud máte zájem se podívat, co je na programu v tomhle semestru a chcete přijít, tak se registrujte na našem webu ADS.ČVUT. Najdete tam v odkazech právě filmovou kavárnu, program semestru a tam se můžete na ten film přihlásit. No a... Ano, a je to přesně tak, je to v CIPSu. Víte asi naši studenti, možná můžu ukázat, no. Je to v největší CIPSu, v Centru informačního poradenských služeb, což je vlastně pod červenou menzou. Ti z vás, co ví, ti z vás, co neví, tak si to budou muset najít na webu, tam je i mapa. No a je to zdarma, ale pouze pro studenty ČVUT. A budeme rádi, když přijdete. Sice tam nejsou informace úplně přesné v tom filmu, jak jste říkal, ale myslím si, že to stojí za to vidět a určitě to bude zajímavý. A
potom na program se můžete podívat na náš web. Takže já děkuji panu doktorovi, že dneska večer vážil cestu, přišel jsem, bouřil velice zajímavě, které se zaujalo. Děkuji vám všem ostatním, že jste sem přišli. A budeme se těšit na příště. A příští přednášku bude mít pan doktor Leo Pavlát a bude to o židovství. Děkujeme a dobrý večer. No, dobrou noc. Dobrou noc.